Parker. A samozřejmě ještě představíme ponorku. Tuto soutěž hodnotí pan Walter Elše z Krosnova, pan Radek Velsman ze Zlína, pan Jaroslav Arvaj Olom z Parváca v Kostnár, Břeclav, pan Igor Henzel v Kroměříž, pan Kondrát Mazurek Olsko a pan Lubomír Sedák Krnovice. Velký potlesk pro naši portu. Vše je přichystáno, hodně štěstí. Thank you.
tomto semifinále máme 4 páry z Polska. We have 4 couples from Poland. Máme 1 pár ze Slovenska. České páry jsou přesunovce, tak farby hrát a mají v České republiky 1 pár. Při tance máme za sebou čtvrtý přidání s Low Foxtrot.